páteční večer, tak jsme si zašli do hotelového beer baru. Je tady asi 20 zaměstnanců na 10 hostů. To jsou tady ty v těch dresech. Je pátek, no, tak trošku jsme se povyrazili. Indy. Hospoda uzavřela, tak jsme se přesunuli na chodbu. Kingfisherové nakládají. Pikulík nám donesl další Kingfishery. Dva lahváče rovná se 4 dvandy v Čechách. Plus nějaký psychický útrapy, takže 5 dvand. Skočíme do bazénu asi. Popelník nám spadl do palmy. A indický zapalovač. Za těžký prachy se rozpadl. To máš prv? Není to lehký, tyba. A co kdybyste si připálili doma od sebe, od Cíga? Je sobotní ráno, po včerejších Kingfisherech si dáváme zeleninovou polívku v zájezdním hostinci u silnice na Panvel. Zájezdní hostinec. Ne. Motorest, pane. A kamiony nepřestávají jezdit. Řetěz by potřeboval máznout. Tyhle, to je hrozný, tyhle, to kůžu. Kola dostávají zabrat, no, na ten nářez. Jsme nejvíc v panelu nějakého hnízdila zase. में जब भी ये टकराती है क्या तूने सोचा था यूं होगा हो गया पिंजरे में यूं दाखिल jsme ve městě Panvel. Už jsme se ubytovali, to pak ukážu, teď hledáme nějakou restauraci. Ale spustil jsem Monzonovi dešku. Takže jsme brali celý Panvel asi pětkrát, naše dva koleťáky, nenašli jsme vůbec žádnou restauraci, tak jsme si koupili plesnivý chleba a něco k němu. Milí cyklisti, aspoň vidíte, k čemu všemu se dá používat toto náčiní. Když není prostě nic, tak není nic. जो सताया मुझे उंगली पे न चाके तूने चूना जो लगाया मुझे अरे जा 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 go to hell अरे जा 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 I wanna say yes जा to hell yeah yeah जा to hell स्मेल बम्बई se těšíme. Co řekni, jak se pod náma hejbe
trošku to s náma klepe, no. Jednou určitě řachne, ale doufáme, že ne teď. Karme, to chudá, vybaná, já tu če. Par! Tučí kokotr nehy, jeli dek těla měra. Zítra se chystáme na výlet vlakem, tak jsme se šli jenom podívat, jak to tady vypadá. Vlak stojí ve stanici vždycky tak 10 sekund, takže a dneska je neděle, není žádná špička, zítra to bude horší. Na to těším. Tak tady asi taky někdo bydlí. Zrovna šel asi žebrat nebo něco, já nevím. Indický lilek. Tohle je beer shop, speciální krám v Indii, kde prodávají pití. Narážíme na něj každý den. S Rudolfem jsem se neměl vydávat do Indie, to byla osudová chyba. On to vybral stát Maharashtra, ale
Myslel jsem, že nikdy není pivo, ale je. Kluci se smějou. Prodávají zase nějaký hrách, vole. Kluci prodávají hrách, ale nás zajímá něco jiného. Levou, jo, vole. Ahoj, si. Co ti nás prdělo, vole? Ahoj, čau. Vyrazili jsme na tržiště nakoupit nějaký ovoce, je asi 8 hodin. Řezník. Pěkně to smrdí. Vepřový hody. Páďo! Nemáš ještě řík? Objevili jsme za naším hotelem Beer Shop. Tak, Jiří, na ty tvoje nářky. Všechno nejlepší. Jo, díky. Všechno nejlepší z Bombaje. Díky. Jo. Vyklazen tvář. Dneska budeme mít cucací party. Tohle je výhled z našeho pokoje. Asi to tady nikdy neusne, nezastaví se to ten provoz, ale myslím, že nás to nebude nějak extra rušit. Aspoň máme co pozorovat. Já si všichni se překvapím. Bombaj, Praha, Brno, nám je to jedno, Olomouc. Olomouc, Bombaj. Všude to chodí stejně. Jdeme pocítit do beer shopu. Všude to chodí stejně, všude chtějí lidi si dát pivo. A Bombaj a Praha je to samý, podle mě. Ale to je akorát 20 Prah dohromady, nic víc se neliší. Je to tak, no. Hlavně jsme v krásném státě, Maharashtra. Jediný stát v Indii, já nevím.
Asi jo, protože já jsem... Vždycky pivo. Já jsem jezdil po svatých městech a nebyly pivo, ale zrovna jsem se vydal dost... Šivo, díky ty vole, Šivo nás chce ty vole. Já nevím, proč podám natáčit větráky. Já každý záběr končí no. Větrákem, tak dost. Ahoj. Za chvilku se zase přihlásíme. To je důležitá. Jaký fišery jsou zákazní. Je mi 37, ale ty vole. Jirko je 37, no. Tak tohle z toho si Jirka pustí, až mu bude 50 a bude si říkat, jo, to jsem byl malý kluk, to jsem ještě řádil. Řádil, no. Všichni jsme stejně starší. Teď jo, teď už jo. Po těch zkušenostech si mě už, jo. Smazali se věkový rozdíly. Já jsem zašedivěl, ale teď už kluci taky začínají nabírat. Je to prostě jinak. I hvězdy stojí jinak na nebi, ty vole. Ve výprtek si možná někdo nevšiml, že jsme odjeli, ale my jsme tady hrozně, no, hrozně dlouho. Já nevím, co bylo včera. Pořádně nevím, co bylo včera. Je to tak prostě. Je tady to strašně moc, to jo, úplně... Člověk to nestačí vstřebávat. No. Jinak na závěr dnešního večera bych chtěl říct, že prostě je strašná pohoda, jako. Teď jo. Jsem strašně šťastný. I v tom metru strašně, mám muziku, že? Jo, ještě jsem neřekl já. Počkej. Já se hned přihlásím. Já jsem chtěl říct, že jsme poznali, co to je 95% vlhkost. Je tady jak v prádelně a z bramburky zvlhnou za 5 minut. Totálně. Nexupou zvlhnou. Je to jak v Pražce tady. Takže no, co jsem chtěl říct. Jsi vlhký, jak se ještě napiju. A pak se zase přihlásím. No, jasně.